Vildán Pokyn k zavádění koní do boxu jako první jednička Fantagira Czech. Druhá favoritka ve stihu 2,4 k 1. S číslem 4 zaváděna Dory, naopak outsiderka podle sázkových kurzů s dvojkou Daktary. S Petrem Foretem v sedle. Za boxy už je také blízko Legalio, zaváděn jako předposlední. A pátým koněm do boxu je favorit Ráráček. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý doskyt dnešního programu cena Fitmin Sorušnice na třetí kategorii na 1400 metrů pro dvouleté koně českého chovu startován. Favorit Ráráček se ujímá vedení v pětičleném startovním poli pod jockeyem Adamem Florianem. Spolu s ním je vpředu také Fantagira Czech. Zástupně stáje Rabitrový Štěpánov s Jaromírem Šafářem. Tato dvojice vbíhá do Lahovického oblouku na první dvou pozicích, za nimi pak na třetí následuje uprostřed pole vnějškem Legalio, čtvrtý je na vnitřní stopě u bariéry Daktary a pětici uzavírá Dory. Aktéři se dostali 900 metrů před cíla, v čele dostihu je s náskokem jedné délky favorit dostihu Ráráček, reprezentant stáje Excellent Caliberes pod jockeyem Adamem Florianem, osmistovka do cíle za Ráráčkem, na druhé pozici Fantagira Czech, stáje Rabitrový Štěpánov a jockey Jaromír Šafář. Průběžně třetí bude do cílové roviny točit Legalio ze stáje Ladies Racing pod Jiřím Palíkem. Čtvrtý je Daktary a pátá Dory. Koni ve finiši, posledních 500 metrů do cíle. V čele stále Ráráček před Fantagirou Czech a vnějškem se snažícím Legaliem. Dále pak následuje Daktary a na poslední pozici je Dory. Teď se Fantagira Czech zůstává na úroveň, nebo snaží se o to dostat se na úroveň Ráráčka, který míří k nější bariéře, ale vnitřními stopami jdou dopředu Daktary a také Legalio. Posledních 100 metrů do cíle, na vnější stopě je to Ráráček a uprostřed dráhy Legalio. Legalio má teď převahu a dostává se na vítězné pozici do cíle. Legalio je první, druhý zřejmě Ráráček před třetím Daktarem, ale bylo to těsné. Čtvrtá Fantagira Czech a pátá Dory. Viděli jsme druhý dostih dnešního programu cenu Fitmin Solution, zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 5. Legalio ze stáje Ladies Racing s jockeyem Jiřím Palíkem. Neoficiální pořadí v cíli druhého dostihu dnešního programu. První místo číslo 5 Legalio, druhé místo číslo 3 Ráráček, třetí místo číslo 2 Daktary, čtvrté místo 1 Fantagira Czech a páté místo 4 Dory.